Tak jo, jsem tu lidi. Tak jdeme hrát lolko, no teda. Já si kupuju základní samozřejmě prstínek, sakra! Takže hned fail na začátek, OK. Paráda, fail na začátek, to mám strašně rád, takže kupujeme potky. A rychle na topky kartuselu, což je kartuselo. Bože, to jsou... No OK, to je... ještě to bylo nechtěla. Ještě dostaneme first blood Wukonga, paráda. Ještě jak vidím, tento meč máme prohraný. To je hrozný. Běžím na midu Varus, Lux, ti oba dva do sebe si jedou. Kartus back. Myslím, že skvějte do starý. Jo, vezmu na to. To je nejlepší už. Chytej! Já jsem to taky schytal. Parchantekturn. Vlastně Galio se hraje na takové vlastně Joe tankera, vlastně na toho tankera, který své myslím je Včku. Případně seknutím vlastně Včko, když do vás stodáte, seknou do vás a přidají se vám na toho a když máte strašně ability power. Paráda, Nivie si dala tu, Ponga. Tak vlastně jdeme do křátku, protože tam je většinou. Nejdu parchám, brno, čilo se tak, ten. A vlastně ani nevím, na čem se jde. A Nivia další dobrý kill. Co je? Tyba. Sakra, jede do mě nocturne, já jsem to viděl. Umři. Stej. Pojď, ne? Ahoj, jau, nebij, pojď, tak to si pomoci. Hned se flashuje. Kartus by mě vlastně kartus, Nocturne by mě jeden na jednoho úplně by mě rozbil. Na začátku APčka jsou docela slabší než ADčka, ale pokud se paní nasypnou, tak to už tak není. To se mě trefilo. Si myslím, že... Mám stále. Ale věřím, že spíš nebudu tlačit než zemřela. No, už to tak můžu podle asi nějak, že ne. To tam dám, nevíte. Tak já protože nezabil. My god. To je strašně. Krásně. Ne! Tak ne. Vlastně Brenda pasivka, což je tady toto, mi ubírá životy pohyb. Vždycky jak mě trefí svým stavem. Tady, tak Včko zamlčí, ne? Nevím proč to šlo třeba kartu z heal, asi pokud nemá potky, tak asi do toho. To je stejně hodnou. Tady AFK, nakonec to vidím asi, a už je zpátky ve hře. Pasný Raptors, asi mi bylo strašně málo HP, potom přidala kill a vypadá to, že asi dostane další kill. I když uvidíme během hry, tak se to bude vytvářet. Sakra, nemám manu! Flash! Sakra, ne, jsem mrtvý! No, co mě jasně. Mám z toho, já se dívám na saknu. A jak mi tady umřel. Můžu se vrací na mě a ukazuje back. Tady na něj. Jo, nedělá píše SS. OK, takže command, magic, ability power. A jak to vidím, tak asi toho úplně přeskočím a potom si potom. Vlastně Galiová pasivní pasivka mi přidala hned za začátku za ability power. Vlastně 50% mého magic resistu. Když mám 30 magic resistu, 15 mi dává 50%. Tady Anivie si ji pokouší zabít, nevím jestli se jí to povede, ale jak tak vidím, tak ne, nepovedlo. Anivie má strašně vyjednávající tu pasivku, kterou teďkou nemá nabitou, jak můžete vidět. A je to promění se na Včko a teď dostane kill. Kill je tam. Já si myslím, že jsem na top, ani jsem si nevšiml. Nejhorší. Tak, tady Bren dostává šlehátku.
Au, já na to lezu, já jsem taky debil. To je hrozné. Chytej, Brende. A má to schytaný, parada. Ano. Já se tady pokouším o menší gang, který se mi nepodaří. A já si umřu. Já ho ne. Snad je dobrý, Kartuzy si není blbej, ale nemá asi vodky, takže to asi nedá. A dává si ji Brenda aspoň. Já kdybych se otočil, líp to nasměroval. Já jsem debil. Zlinčujete mě v tom, já to vím. V komentářích mě za to zlinčujete, já vás znám. Tak tomu se říká lakier. Ano, Kartus možná svou ulti, uvidíme. Nezabíjí si Nocturna. Škoda, kdyby mu přišla dřív ultina, nevadí. Ale mám aspoň modrou a já mám Asus. Ale zase to feedím, což se mi vůbec nelíbí. Mohla bitva. Nesmím to feedovat, sakra. No. Jej, tady jste viděli krásné spojení Dianina Kvečka a Rka. Samozřejmě mělo vypíšenou. Nevím proč, no možná to je noob a tak co, no Renko to chybí a to taky chybí. Je to prostě feedovatelná hrát a server nakladem hrát na Lux Dash. No, žádná sláva, au, fuck. No zase pojďte do mě, ty bohy, to se nedá. Taková tu mi dali, to je hrozné. Sakra. Jsem vůbec nečekal, že by byli v tom křaku, ale fakt jako vůbec jsem to nečekal. Jsem kopil bodky, ups, nevadí, no. To se neví. Tak jako toto si budu feedovat, tak to je. No i když mohl bych ukázat, jak to jich feedujou. Nevadilo by mi to. Ne. Nevím, jak to feeduju, to by bylo trapné. Možná v pozdější hry budu silnější. No uvidíme, než to nepřebíjá. Tak. Zabije ho nebo ne? Ano, bože sotečko, ale tada! To sakra tady Kartus dostává. Použil, použil svůj ultimátní spad, který ani ještě nemám. Sakra, všichni už mají, jenom já ne. Chytej, Brendeha. Ještě toto chytej. Ještě toto chytej. A dostal můj kvéčko, haha. Ještě jsem to trefil. A už pomalu zase nemám money. Což je úplně já velmi často. A spojení Kartusova ultinka, můj flash. Došlo ke krásnému killu, který jsem si dal Ečkem. Nevěděl jsem, jestli jsem byl vůbec Ečko, ale krásný to byl kill opravdu. Teď zkusíme aspoň trochu pušnout flashku. Samozřejmě Kartus ukazuje, ať puštíme do myšky. Ale přichází Nocturna, který mi dává nehoráznou čočku, jak užil svůj ultimátní spell. Abych ho na sebe naagroval a mohl by ho aspoň Kartus zabít. Jestli ho nezabije, tak mě pose. Ano, samozřejmě Kartus nezabít, což bude škoda. To tak s velmi malou hapečkama, no. A nevadí, no. Chybička se stane tady. Varus DSS na Kartuse. Když Kartus má velmi malou HP. Kartus si asi nevšimá, že... Kartus! Kartus si nevšiml a je... Tady si ho zabiju. Ale tady bych potřeboval aspoň ultimate brand. Tak nic. A faškuji své kvečko, což je stun takový, nepřímo stun, ale jenom že staví. Samozřejmě Varuzi stopí nahání na mě.
Luxu utíká, používá svoje kvečko, Varus svoje Ečko na zpomalení. Tady mi vyrovná hra. Ani bych neřekl. Ečko na miniony! A někdo se ke mně portuje! Aha, je to Kartus, nevšiml jsem si, že to bylo přímo na moje toho, ale nevadí. Tu ulti asi tady zemřel. A další kill. Nadávají na jeho ulti nadávají na jeho ultinku. Nechtěl jsem se obrátit a použít své klečko na brindách. Překvapil mě na tom, protože jsem stíval dlouho na blok. Já musím natočit zápas a potom ho komentovat, bo tohle jinak nejde. Fail už na začátku. Kdyby možná nebylo toho faila, tak si vedeme 3krát líp, než ty vlastně máme věci, no. To už je teď vlastně jedno. Ano, teď vidíte, jak vidíme který máme už 30 ability power, že vlastně, když s nimi jdete na tanka, tak vlastně i na tuky na damagera. Nevím, o co se tu snaží sám dát 2. Už teď si dává ulty a už teď na ně vystartoval. No, nevím. A jo, dává si jednoho, druhého, možná stejné dát si taky kill, ale tak to ne asi. Tak to jsme aspoň dává slow. Já jsem přišel na službě, nevadí. Chytejte minioni. Snažíme se pušnout to půjmešku, tak to ukazu, ať jdeme na ní. Já tady házím své kvéčko. Své Ečko. Ano, zabijím si ho. Tady někdo nám jde pušnout kvéčku. Nevím, myslím, že Kartus použil svůj ultimátní své účko. Nevím. Na to zničená věžka. Amidu. Lux bude mít taky zničenou věžku. Na věžky vyhráváme my. Taky poměr 2:1. A uvidíme, ale zase na tím prohráváme o 2 byty. Tady jsme si vyměnili spely. Můj nemá dostatečný dosah jako Brandové. Pčko, házím svoje Ečko, ale samozřejmě se vytrhnu. Ježiš, já jsem Pčko do křáku a Brandon mi tam. Takhle, tak jsem ty co umím hýbat spely, myslím. Já samozřejmě neumím, no. A je to venku. Tady je Varus a Nocturne. Já používám své Ečko na zrychlení a utíkám. Varus hází své Ečko, ale minul mě. Můžu mi ubrat výtečné hápka. Jestli se u nás pustí do výšky, já použiju si ultimátní spell a uvidíme, jak se to vypustí. Já hodím Pčko na Varuse, trefuju se, ubral jsem 228, což je docela nádherný damage. Dalších 78, Varus si toho ani nevšímá. Znovu házím Kvéčko a dostávám nehorázný damage. Já házím své Ečko, abych se zrychlil. Potom házím Pčko. Netrefuju se, ježiš, já jsem noob. Tak toto jsem proval na plné čáře. A je tu Diana, takže já jdu back. Sakra, nehně, pomoc! A zabila mě. Díky své ultimátky, kterou má 10 sekund nebo 8. Pojď, Renek, to ne, zabíš ho. Samozřejmě Kartus pomocí asi své ultimátky zabil toho. Tady mám double kill! Renek, by si mohl dát double kill. Přichází Kartus si vyžívá kill, KS si ho. Ale Renek tam si nechal utéct do Konga a dáváme ace. Což v této hře je opravdu paráda. Když si dá váš tým ace, tak je to opravdu nádhera. Spěchám na mid pušnout mítní věžku, musíme taky ukazu, ať jdou na věžku mid. Máme ace, dozatím. A už nemáme, ale aspoň trochu. Tady jsem se krásně svým Včkem krásně uhýbá. Nebo Ečkem, nevím teďkom. Já moc ráda nikdo nehraju. Jenom mám za něj odehraných 57 hráčů.
To je opravdu málo. Jdeme tady zabít draka. A Včko, Ečko, zrychlení vše, dávám mu Včko, ať je to může healovat. A Lux vlastně zabila dráčka. Všichni jdeme na mid. Pokud jdeme zabít Dianu. Diana ani nestihnu. Já tady samozřejmě házím Kvečko, kterým se trefu. A sakra lák. Tak teď zrovna v téhle nejhorší chvíli, co může být, dostanu lák. Paráda. Kartus používá své Kvečko. Svoji ultinku, nevím proč. Jo! A je dole. Takhle se dává game. Musíme rychle na to, Bobby, mnohem pušnou asi nejspíš věšku. Já pušnu aspoň mít. Teď už to dostihnem tu jednu věšku. No i když stihneme, tak tam běžím. Myslel jsem, že to neubraníme, ale samozřejmě jako vždy, když myslím, dopadá to špatně. To se zeptejte klidně učitelů ve škole. Užívám svou ulti a zabijím si Nocturna nádherným killem. Asi si myslel Wukong, že když postojí na místě, že uvěříme, že někam šel svým klonem, ale Kartus intenzivně dal svoje Kvčko a samozřejmě dává si kill. Já jsem Kvčko po Dianě a jsem ještě Ečku, ale netrefuju se už. Tady a nevydávám štít. A Kvčko. Snad se umbral nějaký ten divíč. Snažíme se tam všichni, tam házíme všechny naše spevy a tak podobně. A tady, tak. Nevím, proč tam stále Anivie, asi nějaký bug nebo něco, ale já se snažím utíkám, ano, jsem uvěškej. Ale vidíte, moje ulti má strašně velký cooldown, takže a nemám zrovna dvakrát hodně many, takže budu jenom defovat věšku. Help! Tak jak přijdou na pomoc. Kartusovi naproti, protože tam má dva ty. Diana si ho ani nevšimla. Teď už ano. Snažím se být au. Ta je dobře už nafeedovaná. Má Leech Blade a Blazing vlastně tu Sword plus 40 ability, plus Leech Blade, což je 80 ability, 30 Magic Resist, 7 Movement Speed a 350 money. Takže ta už je dobře feedla, takže tu už moc ani nedávám. Tady ani Lux pořád píše noob a Divie se osvala a noob Lux. Jestli jsme všichni noobové. Uvidíme co, jestli něco potom odepíše, jestli se neposede s proměnutím, protože takové debily tež nesnáším, co píšou noob a sami mají strašně špatné skóre 3, 5, 6. Reaktor u nás 10, 5, 5, i když dostal first blood, tak rozděl se nádherně, ale teď dostáváme Divíč. Ano, nevyjedou. Další lák, co to je? To teďko když nahrám tu práci, tak mi to mě nelázilo. Myslím, že mi to nelázovalo. Už běží Anivia. Ano, já si dávám kill. Snažím se pomoct Anivii. Ale tu zabíjí od Brenda, klasika. Se snažím ještě pušnout trochu Brenda, ale on mi dává aspoň kombinaci svých dvou spelů. Teď si myslím, že mu tam asi naběhnu, nevím. Tady sklížím pár milionů, ale já nemám... Tady krásně si ho obešel a dáváme si nádherný kill. Já ho na sebe nágrou svou ulti a fail ulti! A já mám žubek. Dávám mi slovit, snažím se utéct. A znovu slovit. A utíkáme. Tak teď to musí ohromně srát. Tady, teď přišla Lux. Snažíme se si dát kill. Já se flashu.
A ona se za mnou flashuje, tím pádem si dává kill. Nevadí, snad Lux asi si dá double kill, nedá. Lux utíká díky svému stunu. Ale teď je mrtvá. Lux používá svou ulti, kterou mí. Přichází Renekton se svým stunem. Samozřejmě dává stun hned kvéčko. A je dole, nemá šanci. Ale dává si ještě kill! Lux podle mě měla jít back a vysrat se s proměnitím na to. Tak já už mám Guarding Angel, už jenom pár stovek a mám to. Já rychle utíkám na mid, zkusím zachránit věžku, ale to se mi nepodaří, miliony živé zničí. Tady další krásné 2 killy od Renektona a Anivy je tip a jsou dobře nakydovaní a sehnání podle mě. No i když Anivy je moc není nakydovaná. Tady Nocturne používá svou ulti, aby na to podzabil Anivy. Pouští se i do pustil se výjemně do Renektona, ten mu to dvojnásobně oplatil a vlastně dostal skoro kill, dá se říct. Někdo ukazoval na Barona, jdeme na Barona. Asi tady Renekton. OK, my utíkáme k Baronovi. Renekton to asi podle mě není, protože tady tvrdí ještě Oni samozřejmě už do ní začali, jsou to prostě debilové. Se pokusíme jimně než... Au, tak ne, au. Ano, a Diana si mě okamžitě zabíjí. Jak vidíte, docela si rozhodnou toho. Ale on si dal double kill Renekton, ano. Anivy je používá. Anivy si ho možná zabíjí si Nocturna. A teď víš, že šli tady nebo ne. Teď se vrací, ale tak tohle ne. Ano, Anivy si dává díky tady Baronovi kill a dostali jsme ace, ale já jsem si obnovil. Takže u nich už byla jenom Diana, což nás oddělilo od ace. Ano, Kartus nedává kill, tady Diana je velmi znaktivovaná. Kartus užá kill a dává si kill, krásný kill, opravdu. Miliony dodělali těch 50 HPček, no i míň možná. Já se snažím rychle puštět, dokud jsou mrtví, už mám Qčko, Ečko, posunu miliony, ale je to už brand, což není moc dobrá zpráva. A pořád házím Qčko, snažím se pušnout miliony. Co nejvíce se jim snažím pomoct. Házím Qčko, netrefnu se, do Brenda, nejdu do Brenda, jdu back. Házím se jich back. Utíkám. A házím svou. Stůjte vy parchanti. Anivy, utíkám. A Anivy si dává nádherný kill. Já používám svůj ultimátní spell. Na Wukonga. Ano, Wukong dostala nehorázný damage. Wukong samozřejmě dal svoje to. Tady dostává nehorázný damage, Varus. Ano, Diana mi taky dala nehorázný damage. Anivy si dává kill Varuse, Lux zabíjí Wukonga, ale Diana je už tady velmi nafidovaná a nafidovaná Diana, to je konec, to je fakt OP postava, to je hrozné. Já moc nerad hraju za OP postavy, ale asi ani Lux ji nezabila. Ostovku napíše, ano, zase něco napsala. Já bych ale... Dobrá práce, Luxe. Ano, a Renekton si tam jenom nabil. Fuck you. Už začínají nadávat. Pomalu, no. Anivy se jich jenom směje. Boví, že to je nutné. Nádherná týmová spolupráce. Vlastně možná kdybych nedal ultim, tak ani ten... vlastně ten zasila. To tak nesnaším.
Ale jenom když natačím, to je hrozné. Čtyři 11, 10, Lux je horší než já. Přitom by Lux je dost OP postava, ona za ní opravdu asi neumí. Tady jdu pomoct! Ano, tak jsem si jak kdyby, dá se říct, vyžral kill. Tady se flashu Wukong promrhal svou ulti. Já jdu tady pomoct z rychlosti Aniví. Ale ne. Diana nakydovaná, používám svou ulti a dorazila jí. Snažím se trochu ubrat nepřátelům. Jakýmkoliv způsobem. Nevím, proč jsem si dal teď Bčko, bylo to instinkt. To je jedno. Zabijem si pár creepů. Samozřejmě Lux mi to nevyžere, hahaha, máš svůj Lux. Jednoho takového nepodstatného využila. Nevadí. Oni šli určitě na barona. Diana a je že je nafidovaná, chce reportnout. A Baron je tady. Baron je tady, asi šli jenom na draka. Máme tady asi zůstat, tady zůstaneme třeba kot s klapinem. Asi jak to vypadá. Ano, a jdeme do nich. Kartus používá svou ulti. Lux používá ulti, netrefila se. Já jsem mezi tím zabila Kartuse. A používám taky ultinku, která se mi nepovedla do dokonalosti. Ano, Diana se to jenom chtěla vyžrat, ale Ečko! A ještě jsem si stihl dát kill na Brenda. Brand teď musí být opravdu nasraný. Diana hodně nafidovaná, musím říct. Teď si mě i možná vyžrala. Tady vidíte. Jedině díky svému tomu. Ano, a díky svému guarding range. Jsi živá. Ale teď se do něj pustil a jenom díky své ulti ho zabil, aby ho dohnal. Zase ten debil měl lák, nevím proč, ale prostě mám ty sraný lágy. Promiňte, že už jsem to nerozuměl, ale tak si musím fakt snížit ty detaily a podívám hned jedno video. Tak. Dělej, odladní se už. Prosím, odladní se. Samozřejmě si kupuju nějakou adulty. Ale víte, co mi mě to dělá jako fakt naselo? Už to nenatáč. To jako... Bo už se mi to jednou stalo. To jsem hrál za... Prostě to hrál, počkat. Jo, zahrál jsem to za Singera. A měl jsem naběhne skoro 5-0-15. Měli jsme to vyhrát. Na plnečáře nezničili na maněnu, ještě to prdelo odladní se. Jo, paráda. No, to se mi ne to, a to mě opravdu jako, ale opravdu vytočilo. Bylo to hrozné, ano, a tady vidíte další krásný kill. Dostal, dala si Lux. I vlastně si to vyžrala. Tady Wukong používá svou ulti. Brand používá svou ulti. Lux používá ulti a zase si netrefuje, ona je na tohle opravdu levá. A používám své Včko, Ečko. Dávám mu Včko. Používám Včko, aby ho zpomalil. Ano, a díky. Menu slowy tu si. Nechme dávat další. Ano, někdo ukazuje, že máme na barona. Sakra, prostě do mě. Já jsem mu
chvilku. Au, tak teď mě opravdu ale vyhodil. Se jde do mě, proč jde do mě, co jsem mu udělal? Co je? Jej! Bože, nejdřív chtěl jít a potom... No, radši nebyl komentovat. Nějakou tu abilitu, už jdeme na Insta. No já jsem neozadala, až mě to čeká, bych nevím, proč mi to teď nejde. Zrovna když vysílám, to jak? Na schvál. Opravdu. Renekton. Jungly. Jak vidíte, Renekton má půl věcí. Asi. Nevím. Jede spíš takového tanka, protože žádného nemáme. Já nejedu na tom kajetu, že mezi tím je obří rozdíl, jako fakt obří, nechápu lidi, co říkají, že to je jedno a to samé. A to tady Renektorovi pomoc, ale to si nevěděl. A tady je takový samý. Snad. No ty! Bum! Škoda, že si mu stihnu naagrovat. Tady varu se zabíšky asi kill. A dali nám ace, což je náš konec. Teď už nám zničí věžky. Můžeme se snažit jít back, ale minioni ho nemají rádi. První člověk, co se oživí, je loot a to jako... Co si nezahraje. No, tak. Parada, to nechápu proč, nechápu, co jsem komu udělal. Prostě no, těžko, paráda down. Ups, konečně se trefila poprvé svou ulti. Konečně, už to bylo na časem. Když tam nagroval toho, jako se jmenuje, sakra, zase mi to vypadlo, jo, Varus. Když ho nagroval, se vstěl, nepodařilo se. Vidíte, Renekton masivně napidovaný 24-10. 9. Lux 5, 13, 11, dokonce i já mám víc kilo Egona. Renekton píše, Ward. Baron. OK, já to pro Wardku. Anivie. OK, tak já to tam rozmístím, kdyby to šlo vidět. Tady dám jednu. Tady dám tady schváluje ano, ale jak to tam naskočil. A Luxe, zase trefuje, zase spojený v životě. A tady máš pomoc. Já mám svou... Nedávám svůj ultimátní spell. Teď až dávám svůj ultimátní spell. Ano, dávám skoro. A díky mému uživování. Další. Ale stihla si mě ještě rozbít a ještě si stihne rozbít, jej. Ale to si krásně může obránit, musím říct. No jo, no rozbili si nás. Já jsem si díky mě dal kill, možná malá to. Tady nám si určitě rozbije podle mě. Ano, to díky svému vajíčku. Vajíčka umře. Ace. Dala mi svým kvéčkem 900, OK, basic atakem díky své pasivce 400, OK, a svou ultinou 400, to je úplně v pohodě, to se nic neděje, A nevím, to taky píše kvéčkem 9000. A je to hruza, je. To máme prohrané, ale hodím to na YouTube, ať je sranda. A potom natočím nějaké video, kde to bude pořádně, kde to budou oni feedit nás. Tady Diana s malým počtem HP. Tak teď to musel kartu se velmi nasrat. Mě by to nasralo. Tady vyžírám s proměnutím miniony. Tady já mám to nový sledečko. Už mám kvéčko na vyžírání dalšího miniona. Tady Varus měl z něho takový respekt, že se flashil.
To se vidí jako málo kdy. Asi tady pár sklidím jako minionů jenom. Tady přišel na mě gang. Tam snažím se dát slovit a utíkám. Snažím se utéct. Vedle Varusy. Sakra, zase ten lák zrovna, který hodně šichuje. Chytej. Krásný damage. Skoro 1000. Ano, kartuš dává. Nedává kill, někdo mu to přerušil. Tak to by mělo jako podnesl. Já používám svou ulti, nagrovávám ji na sebe. Ano, a je down. Stihl jsem na chvíčku, ale netrefilo se díky stranému lágu. Varus, ne, kartuš si dává kill. Nevím, proč nezapne Ečko, až teď ho zapíná. A dává si asi, nedává si double kill. Ano, dává si double kill, Renton si dává kill. Varus si zabij kartuse, kartus díky své pasivce si dává kill. Já si kupuju klobouček, což mi vyšuje maximální pasivku a ability power. Vidíte moje pasivka 108, 54, což je fajná pasivka, fajná. Kdo viděl Zohana, tak fajné. Na topu, běžte tam rychle někdo, je tam strašně moc minionů. Ne, tam nepůjde první, to se obživí, je já. Ok, už tam běžím. Ano, Renekton pustím do fightu a Renek má si vyhrát, protože měl nějak 20 HP. To je jako méně než ani ne polovinu. Já rychle přiběhám, házím Qčko, Ečko! Snažím se zabít co nejrychleji všechny miniony a to se mi daří, protože se v naší myšku. Házím znovu Qčko! Znovu Ečko! Snažím se zabít co nejvíce minionů. Házím znovu Qčko! A rozumím se miniony. Teď ještě tady ten mip. Šup. Vyzenou. Fajné. Jo, kdyby vás to zajímalo, nehraju na normálním lolku, ale na Ečku. Sakra, teď jsem totálně projebal svou ulti, ale jako, omlouvám se, že jsem to říkal, ale opravdu, hned jsem z ní odešel. Fuj, to je... Já mám pořád ještě ty varky, že? Oni jak to tak vypadá, oni už nepůjdou na toho, na barona, pro něj a už to chcou dohnat. My se samozřejmě nevzdáváme a jdeme dál. Vidíte, to skoro 76, to až tak nejsou vlastně jenom díky Diany, která má 34 kg. Kdyby tam nebyla ta Diana, tak to nádhera a proto máme vyhrané. Diana byla místo Lux, taky to byla nádhera. Lux se samozřejmě píší Rakio. A Renekton umírá. Lux dostává nehorázný damage a dostává asi i kill. Jestli ho zabije Brandova pasivka. A Lux. Ano, Brand. Tak taky dám mnou. Já to chci dohrát do konce. Jdem na něj. Sakra, teď ne, pojď. Co jsem komu co udělal? Umře! Uzerante! Nabírám na sebe co nejvíc milionů. A to brání. Zapomněl, že mám Guardian Angel. Ano, kartuš použila svou ultimátní spell. Guardian Angel mě zase nechrání. Ten červený parchant se nám to snaží zničit. Ani náhodou. Parchant, au! Přihází Varus. Kterého možná zabiju. Náhodou na sebe svou ulti. A lakésky mě zabijí parchant.
nestihl jsem dát Ečko a Pčko si potom nemám štěstí. Nevadí. Možná by bylo epické, někdy zkusím ty hodiny, že bych ulti a dal bych ulti. To by bylo epic. By na mě agrovali a nemohli by na mě útočit. To by byla nadhera. Nedávali. No, tak to někdy musím zkusit. To je příští video, jestli budete chtít. No, jestli tam, pokud tam bude víc jak 5 lajků, tak dělám znovu League of Legends. Pokud ne, dělám jiné hry. Takže dělám jiné hry, protože to League of Legends ani nemáme. Nevadí. No vlastně teď, když už jsme se k tomu dostali, jsem teď nový v společenství Minecraftu. A já nebudu moc točit Minecraft, to já na něj až takový šílenec nejsem jako ostatní. Jak třeba kolega. Pes. A vidíme, co dále ty. A já taky no, budu držet většinou. Ano, a já jsem si nevšiml, že oni mají toho Alumia. A taky Raptor mi dával ultra to 300 damage. A kartu dala ultinku, vůbec nechápu proč. O co se Lux snaží, to by mě velmi zajímalo. Ano, a je konec. Lux jim leze do basky. A je konec. Takže, dámy a pánové, já se tímto vlastně s vámi loučím a uvidíme se u dalšího videa.